Tak Jirko, byl to dneska celkem bláznivý zápas, souhlasíš? No, určitě. Hlavně pro naše trenéry to muselo být. Je to veliká škoda, už jsem to říkal před chvílí, to je další zápas výborně rozehraný. A nechci, aby to vyznělo neskromně, že jsme nespokojení, že jsme porazili Spartu jenom za 2 body, ale prostě z vývoje toho utkání jsme měli hrát za 3 body. No. 9 vteřin před koncem dostali vyrovnávací gól, ještě je to veliká škoda. Co jste si říkali před třetí třetinou v kabině? A tam jsou stejný pokyny, no. Tak druhá věc byla asi, že jsme je přestali plnit, že jsme bláznili a Sparta samozřejmě zabrala ještě víc, chytla se tím gólem na začátku třetiny a my jsme pak nehráli vůbec dopředu na puku a asi jsme to jenom odpalovali a nedrželi si těch taktických věcí, co jsme měli. No. Přece jenom za stavu 4-3 jsme měli ještě možnosti nějakým způsobem to dovést do konce za 3 body, ale máme 2. Jsme za to šťastní? Jak říkám, nechci, aby to vyznělo neskromně, jo. Oni 2 body ze Spartou, která má o 50 bodů víc nebo o kolik, jako je dobrý, jo. Ale když vedete 4-0 po 2 třetinách, tak jako se to mělo prostě domlátit. Třetí třetina byla taková, jaká byla, no. Když jsme se zalezli a čekali jsme, co s námi udělají. Dvě třetiny jsme byli lepším soupeřem a tak jsme úplně nevím, co se stalo, no. Jsme se báli výsledku a tak to dopadlo, no. Jsme rádi za ty 2 body. Tak my víme, že Sparta je silný soupeř, každou lajnu mají vyrovnanou, umí dát góla, ale my tohle nesmíme nechat dovolit, no, aby oni jenom hráli a my čekali na naší modří, pak i před gólmanem a aby také sami cvičili. No. Já si myslím, že si to ukážeme zítra v kabině a máme dalšího soupeře před námi Plzeň, který je výborný a doufám, že tam něco odbavíme.